Začal řvát jako šílený. Jak to, že to dítě moje vůbec není zraný? Miláčku, něco si spolu začne, chceš-li? Co je dítě?
se. Fikťo! Teď to bylo! Fikťo! Poslyšte, polednice, víte, že vy jste docela sympatický děvče? Dejte pokoj, ty šutku! Jak se to na mě koukáte? Helejte, vy tadyhle máte nějaký cuk? To je vaše, ty trvá. Ježišmarja, jak vás mám dobrý žal! Jsem šťastný, že jsem si dal jen to slabý. Já nevím, co ty chlapi na mě vidějí. Jedeš? Vanka. Tak, a zamkl jsem si ve špajzu. Pojď na kafíčka. Dej sem kafe. Moment, jen co namelu. Mám tady někde fiktivní kafemlejnek. Kafíčko. Polednice. Moje fiktivní dítě cihálo s imaginárním kafemlejnkem. Někam mu pomyslně zašantročilo a já ho teď nemůžu najít. Tak mě prosím vás nezdržujte. Víš, jsem kafe. Vy byste byl skvělý exekutor. Razíte sem, dej sem dítě, dej sem kafe. Dej sem dítě s kafemlejnkem a bude kafe. No to ne, to ty sem dej dítě. A kafe k tomu. Dítě se někam zašantročilo, kafemlejnek přijímá. Jestli chcete kafe, tak si vemte dám na zrníčka, roustejte je a zapijte je horkou vodou. Bych si se pohnopal, líbe musí od střední, drahý kapiš, zvedne se, odhálí se, hnádí křivé, bože to je recese. Kde se vzal, bledá má, pod plachetskou persona. Dodnes nevím, proč mě dává tvojího Nelsona. A tak se klad na barvíce, nekoukej tak zrychle. Na ta slova zatvarvi tě, honíš dítě po bytě. Co myslíš?
už tady? Nebo až na konci lesa? Až na konci lesa, Dejzinko. Abychom si nemuseli tahat kuframa. Kouřím navzdory větru, kouřím navzdory bouřím, kouřím a z toho plyne rezme. Kdyby se náhle všechny živly stihly, toužit a kouřit budu dál. A ti, kdož to dosud nenavykli, nemají žádný ideál. Jsem stařičký poustevník, Rudy Schrader a sbírám tady vlastně houby. Oči mi už je však neslouží a houby, jak je můžou, tak nerostou. Pachole, našlo si něco? Jo. Tak to zahoď, stejně to bude jedovat. Pane, našlo jsem něco hroznýho. Prosím tě, tak ty co vidíš, to zetka se bereš. Že se ti to nerekluje, to mít v oči, tak je to celá ta, takový to děvče. Dorka. No Dorka, těch, jak on si vzal Hladovou. Havrankovou. Havrankovou, jak utekla s takovým tím, s tím... S hajným, jak měl ty dvě děti s tou zrzavou, z toho... Ze stodůlek. Všimněte si, že to Pachole má přímo fenomenální pamět. Uvidí, co my doma všecko máme. Tam je taková velká škatule od rodnáků a v té škatuli... Zlatý kolovrat. A japa to víš, že tam je zlatý kolovrat, japa to víš? Já nevím, já to vím. Tak já ti povím, jak to víš. Šnejdiš a čelikáš. Na lesní zprávu donášíš, ale to se tím žene z palice. Teď se sedereš, popadne zlatý kolovrat a popelášíš na královský křivoklát. Můj otec příliš nevycení. Za dvě nohy jes, za dvě ruce jes, za dvě oči jes. Aha, končetiny jsou tady. Tak to budeme střísit. Budeš koukat, až to půjde. Můj milovaný, toho kolovratu jsem si hleděla. Dokonce jsem si pořídila i exemplář bezhlasu. Oděžký klid. No, když je to takhle, tak čistou přímluvu nemůžu ignorovat. Co mluvíš taky? Jsi plné a pracovité děvče, a proto se ti povede zvláštní výsady. Povedeš nám do vácnost!